Představíme si dívku s číslem 1, Marii Bártíkovou, která pochází z Třebíče. Maruško, velký svět, jak se tady cítíš? Já se cítím ve světě velmi příjemně. Mám ráda cizí jazyky, ráda komunikuji s lidmi té dané národnosti, kde se právě nacházím. A ráda poznávám i nové kultury, takže tohle je úplně bombastický pro mě. Proč bych měla být českou mis? Myslím si, že svojí přirozeností a komunikativností bych tento titul dokázala obhájit a nás vždy s úsměvem ve světě reprezentovat. Máš muže svých snů? Mám muže, mám svého muže, je to i můj velký sen. Vážně jsme si dost sedli, jak jsme se poznali a i přesto, že je Američan, tak tam není problém v komunikaci a máme vlastně si o čem povídat pořád. Co ti imponuje na mužích? Všeobecně, co mám na mužích celkově ráda, je takový ten pohled a přístup na věc, nebo takový nadhled nad vším, že to neprožívají tolik citově jak ženské, v tom jsme podle mě příšerné. Tak Maruško, a co se ti líbí na nás, na ženách? Tak myslím si, že jsme ozdoby mužů a dokážeme udělat takový ty malý detaily a takový ty drobnosti doladit. Za 10 let doufám, že budu navrhovat zahrady, cestovat třeba po světě, poznávat nové kultury a všechno tohleto prožívat s mým přítelem. Dočetla jsem se o tobě, že ráda kreslíš, co nejčastěji? Tak zatím spíš jen taková zákoutí a zátiší, ale snažím se teďka proniknout víc do perspektivy a naučit se vlastně pořádně to umění toho kreslení a práci se stínama a takové věci. Milí diváci, jmenuji se Marie Bártíková. Jestli jsem vás zaujala nebo dokonce okouzlila, můžete pro mě hlasovat pomocí SMS. Předem děkuji.